Dobrý den, jsem velmi ráda, že dnes naše pozvání přijal pan Jiří Nantl, což je ředitel CEJTECu. CEJTEC je Středoevropský technologický institut a rozhodně jedna z předních vědeckých institucí se sídlem v Brně. A vy také jste působil jako náměstek ministra školství. Dnes jsme si vás pozvali nejen jako odborníka na školství, ale hlavně nás zaujala informace, že jste se rozhodl přijmout nominaci na post hejtmana Jihomoravského kraje. Já vás tady teda dneska srdečně vítám, dobrý den. Dobrý den. A moje první otázka je, proč ta nominace, co vás tomu vedlo? Já myslím, že když za vámi přijde nějaký počet vašich spoluobčanů, jestli myslí oni, že byste se měla ucházet o nějakou veřejnou funkci, že vlastně je povinnost to udělat. Pokud samozřejmě vám v tom nebrání nějaké závažné důvody. A bylo by jistě z mnoha hledisek pohodlnější vlastně věnovat se své profesní dráze, možná se mít lépe i materiálně a určitě psychicky, ale já jsem měl pocit, že vlastně v té dnešní době, kterou já vnímám trochu jako takovou novodobou normalizaci, že to je vlastně přesně to, co současná vládnoucí garnitura si přeje. Abychom se starali o sebe, vydělávali peníze, byli konzumenty toho státu a vlastně stáhli se do té soukromé sféry a nechali je vládnout, a to se mně zdá, že vlastně nelze dopustit. A pro mě v tom je hodně osobní rozměr, protože mě letos v létě bylo 40 let, to znamená, já si ještě pamatuju jakoby to první desetiletí té šedivé normalizace 80. let, a zdá se mně, čím dál víc vlastně ta nálada ve společnosti nebo jaký ten strach lidí někde se angažovat, někde něco říká, že se zase začíná plížit. A myslím, že je potřeba se tomu postavit a vlastně do jisté míry i rehabilitovat politiku jako nějaký obor lidské činnosti, který já nevnímám jako kariéru, ale prostě jako určitou službu jednoho občana jiným občanům. To hrozně ráda slyším, to zní opravdu přesně v kontextu toho, co i pravý břeh se snaží. Takže další, můžeme doufat, další odborník v politice, již poměrně vysoké hejtmanství. Budete nějak spojovat tu svoji dosavadní kariéru s hejtmanstvím? Jak to máte na plánu? To já myslím, že by nebylo možný a ani žádoucí. Já sám mám ve zvyku nedělat příliš mnoho takových věcí najednou a spíš se vždycky věnovat nějaké misi. To znamená, jsem připraven, pokud budu nominován, následně zvolen tedy zastupitelstvem po volbách, pokud by se nám podařilo sestavit koalici, což je samozřejmě těžká disciplína, zejména v tomto kraji, kde ODS nikdy ještě hejtmana neměla, tak jsem připraven prostě dát stranou svoji profesní kariéru. A dokonce si myslím, že ta odbornost samozřejmě slouží jako něco pro orientaci voličů, určitě vysvětluje nějaké moje osobní priority třeba v oblasti vzdělávání, což je velmi významná agenda, kterou mají kraje, ale že opravdu jde vlastně o tu službu jednoho občana druhým. To znamená, není to, moje představa politiky není založena na tom, že prostě vnáší manažer čistě svoji profesní zkušenost a racionálně jedná, ale prostě on je jakýmsi agentem těch občanů, který přenáší jejich zájmy, svojí zkušeností o nich přemýšlí a zejména do toho vnáší nějaké hodnoty, podle kterých sám se orientuje, třeba i v té práci. To znamená, z mého hlediska je to určitě přístup uvážlivé, rozmyšlené a připravené změny kupředu. Děkuji moc krát. Já věřím, že uspějete a my vám v tom protržet pěstí. Budu mít radost. Děkujeme.